Vy jste pane z Prahy? Přímo z Prahy? A vy taky? Jo. Jste z Hulena, to je v pohodě. Vy jste spolu přišli? Jste kluk a holka? Spolu chodíte? Je to tak? Já vám nic neudělal. Protože já jsem hodně chodil v mládí pařit do centra Prahy. A všichni tam vypadali jako vy. Proto jsem všichni... uděláme si s vámi test, jo. Byli jste někdy v M1? Byl. Dobře. Byl jste někdy v One Clubu? Byl. Jo, to jste vy! To jste ten týpek. To tady nejde o to, víš, protože já se teď nacházím ve společnosti lidí, ve kterým jako nikdo nikdy nechodil nikam pařit do takhle jako mainstreamových klubů, víš. Takže já jsem rád, že si mám o tom s kým promluvit. Tak je to dobrý. Nějaká rovačka byla někde, někdy, zažil jste? Nevyhne, že jo? Nevyhne. A chodíte na nějaký bojový sport, takhle děláte něco? Ne? Už ani do těch klubů. No tak, to je jasný. No. A přítelkyni jste poznal kde? Na fotce. Na fotce. Dobře, jak se jmenovaly ty internetové stránky? A... taky bych se na ně podíval. A... ne, a na jaký fotce? Na jaký fotce? Na Instagramu, takže vy jste se seznámili na Instagramu. Jak to probíhalo, co vám napsal? Napsal vám něco? Napsal jako ahoj. Já chodím do M1. A viděl jsem tě tam taky. No, nebo vy si to pamatujete, si to musíte pamatovat, ne? No, upřímně, on už je dlouho docela, takže se nevím. Jak dlouho to je? Přes 2 roky. Jo, takhle, vy jste takhle, od 18 skoro. Máte špatnou paměť z těch klubů totiž, no to je... A bydlíte spolu, ne? Ne. Bydlíte každý ještě u rodičů, ne? Ne, vy bydlíte u rodičů. A vám je kolik? 18. 18, ježiš, no tak... To je v pohodě. 18, to je v pohodě, vám je 21, takže to je přesně, chápeš, to je přesně ten věk, kdy 18-21 v pohodě, 17-21, víš co, 16-21, no tak to je jasný, vole. 16-21 je špatný, ale 18-21 to je dobrý. A vyhovuje vám přítel? Kupuje vám dárky? Ani ne, jsi takový smrt, vole, hlavně, že máš, vole, mikinu Hugo Boss, kurva. Nekupuješ... A co vám koupil takhle na výročí, třeba 2 let, nebo jestli už byly 2 roky? Koupil vám něco, nebo vás pozval na večeři? Chodím asi někam sednout, takovou večeru. Do jakých? No, potrefená husa asi ne, že jo, to je taková... Grosseto. Ničo, grosseto, víš, tam chodí... Italský jídla, no. Do grosseta chodí lidi, co nechodí do potrefený husy. Takže teď nevím, kdo to říkal. Někdo říkal, že potrefená husa je škoda Oktávě mezi restauracemi, víš co.